32 týmů. Ahoj, to ví, já si tam druhé hodiny ze série UHC Run, jsem tady s kamarádem. 33 týmů a 51 hráčů. Jenom měla by být polovina. 54, 56, koukej, kolik je týmů, ty vole. A to bylo hodně napínavý, když chcípnu jako první. Ninia. Zase to, hej, to je ta stejná Ninia, jak jsme hráli Lucky Bloky. Ona hrála s náma. No ta Ninia, tady je taky. Je ve žlutým týmu, takže se pořádejš oni, a s tím prostorem. Nevím, tady se jmenuje Minda, vůbec to nezní jak moje jméno. Je ty vole, on je to barezáček! Tento si dělá tu reklamu. Je hezký FPS, tady dropujete. Máš Skype. Víš co, tady oni se baví reklama, přesně. Máš Skype, jojo. Tak se je to natočený, takže můžeš vždycky dát ban někdo, jestli se někdo bude dívat na sudu do toho videa. Tak kde je kejfka? Já nic nevidím ještě, to nám načtený. Já nic nevidím zatím, je to nám ani načtený. Jsme zase u stromu. Já vidím mraky jenom. Tak se je vypni. Ale ty nejsou tak důležitý, ne? Já už vidím stromy! Jupi, ne, to nejsou stromy, to je pouze můj vice je rychlý načít na... Co? Ty vole, mi se to seká. No čtyř stromy s větším listím. No kadám mi... No nic nemám, klasika. Je ovce. Čus. Ty, to je takový slow motion to. Je jabko. To bylo dokonce tři naraz. Já bych chci. Jako jabka? No. Jo, ale tady jsou i slepice. Yes, jako. Ty vole, slepice, nehýbej se. Ty vole, nehýbej se, slepice, s těma lagama se či se trefuješ. Ty máš lagy. No. Dvě jabka, hezky. A mám tři. Já už mám čtyři. No, tak nehackuj. Hackuj tak live. No, by to stačí, Karlovi nic nedám. Žádný jídlo teda se bude mít. Teď máš jídlo. Je jabko, už mám taky čtyři. Já už mám pět. Mně stačí pět jablek. Já mám taky pět, jako vůbec jsem se neopičil teď. Těma číslami, je tady někde kejfka? Je, tak už jsem hledal, ale jdem zabít ovce. Ty mají hodně masa. Karel vraždič Oleček. Ta ovce se zabila pádem. Ani se nezabila. Já jsem jí schodil. A ona... Mám kejfku. No. Se mě najdi. Ta ovce přilítila na další strom. Je parkouristka. Ale já jsem do ní začal mlátit a ona jakoby vyskočila. A prostě budu jít na další strom. Cipiňáň. S dvou ovcí mám jak... Tady mám kejfku. Kde seš? Ježdě, jo. V tý kejfce roste strom, no. Jako fakt, jo. Jo, náhoda. Je tady hodně láva, je tady a je tady dost ironů. Mám průrvu, takže to je dobrý. Jeden iron. Dva. Tady je celkem dost ironů. Celkem dost to tady. Jak mi to bere, ne? Tak co, jsem rychlejší. Kdo dřív mere, kdo dřív přijde, ten víc mele. Kdy jsem tady byl dřív. Víš o tom, že za tou lávou jsou diamanty? Všim jsem si, a já na ně nemůžu. Tam jsou fakt diamanty. No. Kde? Neřeknu ti. No lišci a lipsy. Kecáš, viď? No, strašně kecám. Já jsem to přeskočil tam, kde byla ta láva a je tady uvnitř. Diamanty! A mám iron. No tak. O, hej, dáme si challenge, jako vždycky, kdo. Je, mám diamanty, Teď jsem chtěl říct, dáme si challenge, jako vždycky, kdo dřív najde diamanty. No nic, ale stejně vedu, už jsem je našel dvakrát po sobě. Ty vole, já už myslel, že jsi zase... Tam jediný blok,
mi překáží v cestě a já už jsem myslel, že se do něj zasekne. Stav se ke mně, tady jsou moje elementy, jeden element. To jsou diamanty, bych někde. Ale ty už si vytěžil. Jsou moje. A co si to nebudeš? Hej, vůhni, ty jsi radši jeden. Tak já už jinak toto jmenu. Ještě, že to všechno natáčím, ještě jako editaci. Jdy tady nejsou. To je dobře. Co kecáš? No, ty jsi mě našel. Ty buzerante, ty strašně kecáš. Tak takový. Vy nejsou. Tak kdo našel první diamanty a kdo první chcípne? Já. Kde jsi zase šel? Kudy jsem šel? Jo, jako 12 diamantů. Why not? Tak proč dělat klumpač, víš co? No to vám dělat nebudu. Tak Adam pak zapne své hacky. Ten, kdo má víc dia, tak vždycky dělá klumpač. Taká škoda, že Karel vždycky má víc diamantů. Jo, já mám vždycky diamantů. No. No, minule jsem měl víc diamantů a nedělal jsem ho. Protože ty jsi je měl dřív těch víc diamantů. A já jsem nevěděl, že ještě najdu tolik. A ty už jsem vycraftil. Protože jsme byli zrovna u těch těch. Jo, já nemám uhlí. Jo, by tady je uhlí. Já mám právě, proto já se teď pro něj jdu. Abych měl. Lapis! Představ si to, že tady je taky. Buď to nebo debil. Hej, to pro ten můj lapis. Ne, to tam je redstone. No Karo, jak spektátu je zase dola, ne? To je zase hora. Je zase spektátu, no. Z vrchu. Pane Maraldi, ty si sežeru? Jenom 4 ložiska, ne 5. 6? Tak já si ty levely akorát udělám. Ty musíš to krást všechno. Tak já jsem to objevil. Jo, jasný, kdo objevil tuhle kejvku, jsem byl já. Ukáže, já jsem ten, kdo jí vykrádá, já jsem kolonialismus. Doufám, že jsi z toho nevšel, co to je. Já jim diamanty. Ne. Je zlato. Ne! Takový, doufám, že jsi z toho nevšiml. Je zlato, ne! To je moje zlato! Moje jabka. Ty jsi šumnej, ale ty všechno vykradeš. Já jsem vykradáč, na hrobu. Takže jsem odešel. Aby nic tu není. Redstone, aspoň něco. Aspoň redstone budeš mít, no. No tak, když si mi budeš muset dát, protože kdo ti bude dělat stremčky? Je. Jako já jsem tady v klidu, já jsem si tady našel pořádně ještě... Já jsem si tady našel pokračování té průrvy. Doufám, že za mnou nepůjdeš. Karol, našel jsem spavner. A 4 kbelíky. Nice! Ale škoda, že jsem zničil spavner. Ty jsi zničil spavner? Jo. To je trošku... Ale vypadá, že to má na pavouky. Ale hlavně, že je to, že jsi našel to. Jo, on to byl na pavouky, jo? No. Ty debile! Teď mi to došlo. Teď už mi to se cvaklo. Ten jeho mozeček. Ty vole, pavouk. Tak ho zabij krumpáčem, já ho taky ubil krumpáčem. Neříkej, že mi je nehitné a to nejsem master v PvP a to jde. Já jsem našel taky spavner na pavouky. A není vytěžený. Není vytěžený. Tak si ho nech. Gunpowder. Sedla, děláš si prdel? A čemu nám budou sedla, když... Hej, nejdem najít koně. No tak jako za 4 minuty koně asi nenajdeš. Už mám tak málo životů. Jak? 15 srdíček. A nevím, asi ten. Pavouk tě hitnul. Ne, mě právě že nehitnul. Jo, okay. Jenom mě hitnul vlastně. A rozhodně mi neubralo tolik. Bylo to je totiž... Je zlato další. Diamanty. No jsem to říkal, koukej. Hele, teď začne tady aféra diamantů, koukejte. Za dalších 5 minut budou další. Už jsem zapnul ten hack, myslíš, jo? Ne. Já jsem myslel tím, že zachyli, že... Nikomu nemusíš říkat, že jsem zapnul ten hack. Je další zlato, já budu hackera na zlato, jo, to je teďka. Taky mám zlato. Takže já už budu mít 5 jablek. Jsi na tom stejném místě, u toho samého místa, kde jsem já, ty. To by tě asi už nezavis dohledu, ty, to zlato kapánek. Už já tady mám dia, chci si vytěžit. Tu já mám tady miliardu emeraldů. Jenom 2 dia? 3, musím myslet. Já jsem našel třeba 4, jeden. 5. No, jsem to říkal, už zapnul hack. Počkej, já jsem přece ten známý hacker.
Přece ty kraftíš teda tím